Dobrý den, jmenuji se František Kupka. Byl jsem český malíř, grafik a ilustrátor na přelomu 19. a 20. století. Můj význam spočívá v odpoutání se od předmětného malířství a přechodu k moderní abstrakci. Kromě výtvarného umění jsem měl také blízký vztah k hudbě, což se promítlo i do mých obrazů, čímž jsem dal vzniknout nový směr, orfismus. Proč právě mé dílo Amorfa, dvoubarevná fuga, patří k mým nejzásadnějším, si povíme v tomto videu. Tento obraz je k vidění v Národní galerii města Prahy, v Veletržním paláci, a najít ho můžete ve sbírce umění 19. století a klasické moderny ve 4. patře. Obraz jsem namaloval roku 1912 olejem na plátno. Vpravo můžete vidět můj podpis a vlevo samozřejmě název v českém jazyce Dvoubarevná fuga. Jak již z roku vzniku díla vyplývá, jedná se o jeden z prvních abstraktních obrazů vůbec. Důvody, proč jsem toto dílo nazval Dvoubarevná fuga, jsou dva. První směřuje k Bachově fuze, kterou slyšíte na pozadí, a ke které jsem se snažil vytvořit výtvarný ekvivalent. Druhý důvod pak odkazuje na pohyb, což je původní význam slova fuga, jak jistě víte. Než jsem se ale dostal k této abstraktní podobě, zaznamenával jsem pohyb figurativní malbou své dcery André, která si ráda hrála s míčem. Ovšem takový obraz nedokázal vyjádřit pohyb, jak jsem chtěl. Proto obraz Děvčátko s míčem byl teprve předstupněm pro dokončení mé myšlenky. Dvoubarevnost jsem pak převzal z míče, se kterým si házela, jak můžete vidět na tomto obrazu, ze kterého jsem se dostal až ke dvoubarevné fuze. Stále nechápete souvislost linií a pohybu? Tak teď už chápete.